Ahoj lidi, já jsem DJ Matt, jsme na mém druhém kanále DJ Matt Postrach Vlogs. Dneska si projdeme 10 základních pravidel postrachování. Je jich víc, ale my si projdeme jen těch 10. Je jich přes 4000. První pravidlo číslo 1, já to mám na papíře napsaný, takže budu koukat jenom, sorry. Pravidlo číslo 1, vždycky buďte připravení se postrachovat. Chopte se příležitosti a na nic se neohlížejte. Jasný. Pravidlo číslo 2. Nikdy nepostrachujte s nůžkama v ruce. Může to být nebezpečná událost. Pravidlo číslo 3. V případě nouze se rozchechtejte na celý kolo a pak pláchněte jako vítr. Pravidlo číslo 4. Vyhejbejte se dospělým, jsou záludní. Pravidlo číslo 5. Odmítejte se ve škole učit. Papír není na knížky, ale napsaní, ale na to, aby se slinama uňahněl do kuliček a střílel se učitelce flosačkou do týla. Pravidlo číslo 6. Nezapomeňte si flosačku. Pravidlo číslo 7. Nikdy neodcházejte z domova bez praku. Pravidlo číslo 8. Pořiďte si psa. Musí ho mít všichni postrachové. Pravidlo číslo 9. Nikomu nevěřte víc než svým psovi. Hodnotu pořádného postrachova psa určíme, když ho vyvážíme samýma sladkostma a brambůrkama a kapesným. Pravidlo číslo 10. Nemusím ani koukat. Pozor na nikoně. Jsou otravný, hrozný. Myslí si, že jsou dospělí. Kdo by chtěl být dospělý? Já ne. V příštím díle se budeme dělat test, takže koukejte, takže zhlédněte moje videa. Pokud se video líbilo, zanechte like, odběr. Díky za sledování tohle videa. Čau.